Daniela Fischerová, Kyselé ovoce. V jednom městě byly dvě zahrady vedle sebe. Majitel první se jmenoval Áron a majitel druhé Chárun. Áronova zahrada kvetla jedna radost, ale Chárunova ne. Zeleninu mu užírali červy, květy vadly a ovoce z jeho stromů bylo kyselé. Chárun se zžíral strašnou závistí. Celé dny tajně nakukoval přes plot, špehoval souseda a poslouchal za jeho dveřmi, aby tomu přišel na kloub. Věřil, že Áron musí znát nějaké kouzlo, nebo se spolčil se samotným ďáblem. Hlídal ho dnem i nocí, už neměl chvilku klidu, ale čas plynul a on na nic nepřišel. Konečně navštívil mudrce a stěžoval si. Áron vstává ráno v 6. Kvůli němu taky vstávám 6. Když vidím, že kropí, začnu taky kropit. Když vidím, že hrabe, taky pohrabu. Když nakupuje na bazaru, jdu za ním potichoučku jako myška. Když koupí lilie, tak honem taky koupím lilie. Když koupí řetkve, koupím řetkve. Kdyby on zasadil koště, tak i já zasadím koště. Tak proč jemu zahrada vzkvétá a mě ne? Mudrc si ho prohlédl spod sraštěných víček. Odpověď je prostá, milý Chárune. Oba jste dostali do vínku zahradnický talent. Stejný díl Árun a stejný díl ty. Stačí přesně na jednu zahradu. Árun se stará o jednu a proto mu to klape. Ale ty se staráš o dvě. O svou a o Árunovu.